Dobrý večer všem. Já vás moc zdravím na dnešní prezentaci. Ještě než začneme, zkontrolujeme techniku. Počkáme na vaše připojení a poprosím vás o vaše komentáře, zda mě v pořádku slyšíte a vidíte. Tak já doufám, že mě dobře slyšíte i vidíte, protože já tady nevidím úplně chat, ale mám teď potvrzeno tady z týmu, děkuju tady Anastázii, že mě potvrdila do jiného chatu, že mě vidíte, slyšíte, tak jsem moc ráda. Zdravím tady taky Péťu Benedu a celý svůj tým, kolegy, přátelé a i noví hosté. Skvělý, mám to teď potvrzeno, tak můžeme začít. Děkuju ti moc vás zdravím všechny. Tak přátelé, tak ještě jednou. Krásný dobrý večer, milí přátelé, hosté a kolegové. Ráda bych vás přivítala na prezentaci společnosti Harmonello. Moje jméno je Petra Horáková a dnes bych vám ráda představila příležitost, kterou přivedla na trh tato společnost. Dnešní prezentace bude mít 3 části. V začátku se dozvíte informace o společnosti, ve druhé části vám představím, jaké produkty společnost nabízí. Dozvíte se například, co je to střevní mikrobiom, k čemu slouží mikrobiom test a na závěr se dozvíte, jak se můžete zapojit do spolupráce s námi. Dnes si tedy přijdou na své nejen ti, kteří si chtějí zlepšit své zdraví, ale i ti, kteří hledají nějakou příležitost a další zdroj příjmu do rodiny. Vítám vás tímto na živé prezentaci Harmonello Global a pojďme se pustit do toho. Co znamená Harmonello? Harmonello je především český startup, který od prosince 2019 vyvíjí a vyrábí unikátní doplňky stravy na vědeckém základě ve svých laboratořích. Harmonello je od slova harmonizovat, neboli dávat do souladu důležité oblasti člověka, ve kterých se dnes mnoho lidí potýká s problémy. Společnost Harmonello stojí pevně na těchto 4 pilířích. Harmonizace fyzického zdraví, duševního zdraví, oblast prevence a také harmonizace finančního zdraví. Klíčem ke zdraví je zdravé střevo. Co ovlivňuje střevní mikrobiom? Jistě mi dáte za pravdu, že to je antibiotická léčba, která určitě narušuje komfort ve střevě. Dále je to kombinace znečištěného prostředí, nevhodné složení potravin. Dále jsou to různé aditiva v potravinách nebo třeba konzumace nelokálních potravin nebo nevyzrálých potravin. Jsou to určitě také léky a léčiva, které běžně lidé užívají. A právě Harmonello je zde proto, aby pomohlo lidem napravit zničenou střevní mikroflóru prostřednictvím našich produktů a služeb. Co vyrábí Harmonello? Takže za prvé to jsou tekuté suplementy. Tekuté doplňky stravy vhodné pro většinu populace, pro doplnění vitamínů, minerálů, antioxidantů a další látek, které dnešní stravě chybí. Dále jsou to cílené produkty, jsou to specializované produkty, které jsou zaměřeny na podporu konkrétních orgánů v těle a u nás jsou to právě játra a ledviny. Dále je to výroba individualizovaných probiotik, unikátní, celosvětově unikátní služby. Na základě laboratorní analýzy v našich Harmonello laboratořích vyrobíme a doručíme vám probiotika na míru. Tak a tady už vidíte zázemí naší firmy Harmonello Factory, kterou jsem měla možnost jako jedna z mála navštívit přímo v Brně. Naše zázemí se nachází v Brně a měli jsme možnost projít celou výrobou, poznat know-how firmy a seznámit se vlastně i se záznamem a možnost si vyrobit i jeden sirup, takže to byl velký zážitek a potkat se s managementem firmy. Takže naše firma je česká a celé zázemí má v Brně. Tak, pojďme si představit majitele společnosti. Kdo za společností stojí? Půjdeme zleva. Ondřej Nedoma,
je jednatelem společnosti a je generálním ředitelem a zároveň spolumajitelem. Monika Horvátová, která je výkonnou ředitelkou a spolumajitelkou a také je ředitelkou nadace Harmonial Hope. Michal Karmazín je obchodní ředitel, zároveň je spolumajitelem a je vedoucí obchodní sítě. A jeho ambice jsou velké dostat Harmonial až na globální trhy. A pan doktor Lukáš Zrůst má na starosti investice a akvizice a dohlíží na právní chod firmy. Tak na dalším obrázku vidíme laboratoře, jak jsem říkala, že celý zázemí sídlí v Brně. Někteří z vás měli příležitost se právě dostat a nahlédnout pod pokličku přímo do laboratoří. Já jsem měla taky tu čest, kde jsem osobně navštívila laboratoře, měla jsem možnost potkat členy vědecké rady, podívat se, jak to tam celý vzniká, podívat se na specializované přístroje, protože v laboratořích probíhá analýza střevního mikrobiomu za pomoci unikátních přístrojů a robota, který je specializovaný na analýzu DNA. To znamená, že máme špičkové technologie, které jinde v Evropě nenajdete a máme databázy přes 10 000 vzorků, které jsme měli možnost otestovat a tak máme vlastní statistiky. Takže v Brně má firma vlastní výrobu, laboratoře, vývoj, marketing, obchod a logistiku a sklady. Zde vám představím vědeckou radu Harmonialu. My jsme velmi pyšní, že máme vlastně vědeckou radu a pojďme si představit jednotlivé členy, kteří jsou složené z docentů a doktorů. Vezmeme to zleva. První je teda profesor doktor David Stejskal, profesor doktor Vladimír Tepan, pan doktor Jaroslav Roček, pan doktor Radek Netušil, který je zároveň vedoucí našich laboratoří, paní inženýrka Vendula Popelková a pan doktor Ronald Pavlov. Já bych vás chtěla tady upozornit na legislativu, takže bohužel dle současné legislativy a nařízení komise z roku 2012, která platí od 14.12.2012, není možné popisovat účinky našich doplňků na lidský organismus. Mohly by vzbudit dojem zakázaného zdravotního nebo léčebného účinku bylin a přírodních látek. I přesto, že se používají stovky let a pomohly mnoha lidem. Nepřekračujte doporučené dávkování, přípravek není určen jako náhrada pestré stravy a není vhodné pro kojící těhotné ženy a děti do 3 let. My máme obrovské zkušenosti právě s užíváním i u malých dětí, i u těhotných kojících, ale je to vždycky na vlastním samozřejmě uvážení. Takže dnes tady zazní reference a zkušenosti a příklady z klientů z mého týmu, z obchodních partnerů, z mé rodiny a vlastní zkušenosti. Pojďme se podívat dál. Já jsem vás tady ještě chtěla vyzvat, pokud se na nás díváte třeba i ze zahraničí, určitě mi napište do chatu, odkud se na nás díváte, jestli užíváte produkty, jestli jste tady noví a co vás vlastně přivedlo, co vás zajímá. Jestli chcete třeba vyřešit váš zdravotní problém nebo vás zajímá třeba přivýdělek do rodiny, určitě budu ráda za vaše komentáře. Tak a tady vidíme, že společnost nabízí individualizovaná probiotika. Je to teda unikátní, celosvětově unikátní služba, to znamená, že doslova šijeme probiotika na míru. To znamená, že je to unikátní služba, kdy vlastně mikrobiom je ojedinělý a my vám na základě vzorečku vyrobíme probiotika na míru. Je to stejné, jako máte unikátní otisk prstů. A pojďme se podívat, jak to celé funguje. Pokud se rozhodnete pro tuto službu individuálních probiotik, tak vyplníte dotazník v pohodlí domova, potom následuje z domova odběr vzorku stolice, který následně zasíláte do našich laboratoří v Brně. Po přijetí v laboratořích vlastně na základě laboratorní analýzy vám vyrobíme přímo probiotika na míru, které jsou bez odkladu zasílána k vám domů. Kromě probiotik na míru máte možnost si otestovat i svůj střevní mikrobiom na základě mikrobiom testu. Co to je vlastně za službu Harmonial Microbiome Test?
Takže díky mikrobiom testu určíme věk mikrobioty člověka. Kolikrát se setkávám u svých klientů, že máme mikrobiální věk třeba u 20letého, 30letého klienta, má věk třeba na 50, na 60 let. Mám tady klientku, které je přes 70 let a naopak má mikrobiální věk na 50 let. Je to unikátní, protože se velmi dbá na stravu, užívá doplňky stravy a opravdu kolikrát se i divíme, se nestačím divit, jak vlastně mladí lidé, kteří vlastně se snaží i jíst zdravě, nemají mikrobiom v pořádku a právě na základě toho mají i nějaký zdravotní potíže. Takže určitě stojí za to i v rámci prevence o svůj mikrobiom pečovat. A tady ta služba je jedna z možností, jak si otestovat svoje střevo, protože do střeva my nevidíme a určitě to stojí za to. Takže dále zjistíme, jestli není narušený stav našeho střevního systému, porovnáme zastoupení vybraných skupin bakterií, dále včasným odhalením velkého rozdílu mezi skutečným věkem jedince a jeho mikrobiálním věkem lze totiž nepříznivý trend zastavit. Takže jak jsem říkala, je možný tady vlastně v rámci prevence se vyhnout určitým zdravotním potížím v budoucnu. My vám teda nejen otestujeme zdravotní stav vašeho střeva nebo střevní mikrobiom, ten stav, ale dáváme vám i řešení. Dokonce my od roku 2023 zjišťujeme i přítomnost patogenních bakterií, jako jsou například fusobakterie nebo E. coli, to určitě znáte, Shigella nebo Akkermansia. Všechny tyto bakterie se jedná o prozánětlivé bakterie, to znamená, že mají na svědomí různé zdravotní komplikace a například fusobakterie, pokud jsou ve zvýšeném množství v těle, tak zvyšují riziko karcinomu. Takže i to se můžete dozvědět z mikrobiom testu. A jak jsem se zmínila, dostanete i následné řešení a doporučení, jak se stravovat, jaká kombinace potravin, jaké produkty případně užívat. Tak a tady už vidíme, že mimo službu analýzy střevního mikrobiomu a výrobu individualizovaných probiotik máme také připravená tekutá probiotika, které obsahují i prebiotika. Pojďme se na ně podívat. Je to řada 10 unikátních probio a prebiotických syrupů, které mají nízký glykemický index, jsou slazené stévií, mají vlákninu, jsou čistě přírodní, jsou to takové mixy přírodní, které pracují navzájem synergii, to znamená, že můžete užívat několik z nich během jednoho dne. Dále jsou z odměrkou, na víčku máte odměrku, do které právě si odměříte vlastně syrup. Jsou to láhve nerozbitné, my je dodáváme do celé Evropské unie. Obaly jsou recyklované, lehké a vlastně doplňujeme i pitný režim lidí. Syrupy se dají pít vlastně jako koncentrát z té odměrky, anebo si je můžete ředit do vody. Obsahují, jak jsem se zmínila, probiotickou vlákninu, která v dnešní generaci právě chybí, protože generace před námi užívaly až 10krát více vlákniny. Tak, pojďme se podívat dál. Tady vidíme probiotické kmeny harmonolo-probiotických syrupů, protože my máme 3 probiotické syrupy, které si za chvilku představíme. A tady vidíte právě kmeny. Jedná se o 12 kmenů přátelských bakterií o síle 10 miliard, které nevyvolávají histaminovou intoleranci. To znamená, že naše probiotika mohou užívat i lidé s autoimunitním onemocněním a jsou doporučovány i onkopacientům, lidem, kteří mají třeba alergie nebo lidem s oslabenou imunitou právě díky naší patentované tyndalizační technologii. Co to znamená ta technologie? Co to je ta tyndalizace? Tyndalizace znamená, je to šetrná forma zpracování bakterií, je to neboli inaktivace probiotických kultur. Délka omezení užívání není stanovena, a to znamená, že se mohou užívat dlouhodobě. To je třeba hlavní rozdíl oproti probiotikům v lékárně. A díky této tyndalizační technologii dosílíme toho, že syrupy se dostanou tam, kam mají a udělají to, co mají. To znamená, že se zachovávají účinek při průchodu vlastně žaludečních šťáv a dojdou až do těch střev v neporušeném stavu.
Pojďme si představit jednotlivé naše tekuté sirupy, doplňky stravy. Takže teď tady vidíme fialovou lahev, je to nejpopulárnější náš sirup, je to probiotický sirup, naše vlajková loď, která obsahuje teda v jedné odměrce najdete teda 10 miliard přátelských bakterií, obsahuje 12 různých probiotických kmenů, který jsem před chvílí jste viděli na tom slajdu, a obsahuje 50% laktobacilu, 50% bifidodenní bakterií. Bakterie jsou tyndalizované, jak jsem říkala, a je to sirup, po kterém můžete sáhnout kdykoliv, i když jste nováči, když začínáte, pokud nevíte, tak je to určitě probio. Probio je hodné jak pro malé dětičky, pro střední generaci, ale i pro seniory, jak v rámci prevence, tak při užívání, při řešení různých zdravotních potíží. Z vlastní zkušenosti a zkušenosti našich klientů určitě mohu doporučit lidem, kteří řeší kožní defekty, to znamená třeba mají různé ekzémy, lupenku, akné, dále lidem, kteří řeší diabetes, lidem, kteří mají potíže s tlustým střevem, řeší autoimunitní onemocnění, jako je úcerozní kolitida, Crohnova choroba. Mám také klienty s roztroušenou sklerózou. Tato lahvička podporuje zažívání, vyprazňování, upravuje stolici, snižuje také pH stolice a snižuje vlastně podíl toxických látek ve střevě, takže úplně je vhodná právě i v rámci prevence. Další zkušenosti ukazují, že máme hezké zkušenosti právě u lidí, kteří řeší třeba dýchací cesty a chtějí podpořit imunitu. To znamená, že teď určitě na podzim, nejpozději na podzim bych zařadila tento sirup právě v rámci imunity. Můžete začít už teď, protože vlastně jak cestujeme, je více tepla, strava se rychleji kazí, ve střevech se všechno jakoby více zahnívá a právě probio je naším pomocníkem právě v tom trávení, zažívání. Takže pokud třeba trpíte na nadýchání nebo třeba plynatos, právě nepříjemnou plynatos, tak určitě je to sirup, který by vám neměl chybět doma. Jinak tento sirup je velice vhodný pro podporu srdce, krevní systém, snižuje propustnost střeva a jak jsem se zmínila, výborný pomocník v rámci prevence a budování imunity. Pojďme dál, máme tady Harmonolo Bifi. Jedná se opět o probiotický sirup s prebiotiky, který má vysoký obsah bifidodenních bakterií, je posílen inulínem, to znamená, že je to zase výživa pro přátelské bakterie a obsahuje teda dvojnásobnou dávku čenkankové vlákniny. Tento produkt navíc navyšuje butyrát ve střevech, protože bifidodenní bakterie jsou velmi důležitý pro budování naší imunity. Co je to ten butyrát? Možná jste to už někde slyšeli, možná jste to někde četli. Tak butyrát je enzym, protizánětlivý enzym, velice důležitý enzym, neboli sůl kyseliny máselné, který pomáhá přirozeně snižovat propustnost střevní sliznice. Takže pokud jste někde četli o syndromu leaky gut, propustnost střeva, tak je to právě o tom teď hovořím. Butyrát je teda silný antioxidant, snižuje účinky stresu, je teda zdrojem energie pro buňky střevní sliznice a neutralizuje zánětlivé enzymy. Dále zvyšuje přirozenou imunitu, to znamená, že pokud jste třeba prodělali nějakou dlouhodobou nemoc nebo závažné onemocnění, úraz, anebo vám je přes 50 let, tak určitě doporučuji zařadit užívání tohoto sirupu. Jinak se doporučuje užívat právě na základě výsledků mikrobiom testu a osvědčil se nám tento sirup u klientů, u lidí, kteří třeba trpí na zácpy, ať už chronické nebo akutní zácpy. Je to výborný pomocník i při hemoroidech. Já z vlastní zkušenosti z rodiny jsme řešili tímto sirupem mimo jiných nebo vhodnou kombinací a v této kombinaci byl i Bifi sirup. Jsme řešili ekzémy. Při ekzémech se užívá jak zevnitř, ale může se užívat i zvenku na oplachy, vlastně pokožky. Je vhodný přidávat do jogurtu, snídaňových kaší, kamkoliv, nemusíte jenom do toho pití nebo do toho nealkonápoje, jak jsem říkala. Takže co se týká teda Bifi, jak jsem říkala, určitě při kožních defektech, takže ekzémy, lupenka, při hemoroidech a
po vážných onemocněních. Třeba při covidu na základě studií jsme věděli, na základě našich vědců, jsme věděli informaci, že právě bifidodenní bakterie chybí právě lidem po prodělaném covidu. A to bylo i u mladých lidí, takže právě tady z toho důvodu budování imunity je vhodné vlastně si přibrat i tento sirup Bifi a vyzkoušet. Tak pojďme dál. Další sirup v naší řadě probiotických sirupů je bílý sirup Harmonolo Lacto, je to taková bílá lahvička, která zase má obsah, na rozdíl od Bifi, vysoký obsah laktobacilů, obsahuje zase čikankové vlákninu a je to probiotický i prebiotický sirup. A oproti Bifi bych ho doporučila například u průjmu, jak akutních, tak chronických, dále při užívání antibiotické léčby. A to už během antibiotické léčby je v dnešní době doporučováno právě vlastně zahájit vlastně dodávání těch prátelských bakterií do střev, aby vlastně došlo zase k tomu souladu. Pokud někde cestujete, právě chystáte se do nějakých cizích zemí, například Egypt a podobné destinace a máte strach právě z průjmových onemocnění, tak doporučuji už minimálně měsíc před odjezdem na dovolenou začít užívat náš základní sirup, to je ten fialový, probio a na dovolenou si vzít právě tady tu lahvičku Lacto, dá se odlít do nějaký speciální jiný lahvičky a vzít si vlastně tento sirup s sebou. Máme to taky vyzkoušené u klientů, skvěle to funguje. Tento sirup doporučuji také třeba například ženám, kteří řeší vaginózy, mykózy, nejen jako vnitřní užívání, ale taky na oplochy, koupele, skvěle to funguje. Dále tento sirup posiluje tlusté střevo a osvědčilo se jeho užívání se osvědčilo na podporu psychiky. Dále při refluxu a maminkám ho doporučujeme pro podporu laktace. Pojďme dál. Máme tady zelenou lahvičku a tím je Harmonolo Vitality. Je to prebiotický sirup, který se právě kombinuje s těma předešlými 3 sirupami, s těma probiotickýma. Harmonolo Vitality jeho základem je aloe vera pravá, o který se říká, že kudy teče, tudy léčí, je silně hojivá a má teda schopnost i zadržovat dostatek vody a živin. V lahvici najdete také vitamin C, proteazy a enzymy, vlákninu, minerály, stopové prvky a enzymy konkrétně z plodu ananasomníku a papáji. Kdybych mohla říct jednoduše o Vitality sirupu, protože to je jeden z mých nejoblíbenějších sirupů a každý, kdo mě zná, tak ví, že z Vitality jezdím křížem krážem po světě, tak bych řekla jednoduše, že se jedná, že ho budete užívat tam, kde chcete řešit detoxikaci, záněty v těle anebo potíže s trávením. Pokud máte záněty, doporučuje se užívat před jídlem. Mám vyzkoušeno právě i u refluxu, u konkrétních klientů a je to třeba i moje maminka, že Vitality jí dělá dobře při užívání na lačno, klidně si dává mix se sirupem probio, dá si oba sirupy ráno do vody na lačno a zapije a nepálí jí vlastně jako žáha, nevrací si ty kyseliny. Pokud řešíte trávení, tak je doporučováno zase užívat po větším jídle, třeba po obědě, po večeři, ale samozřejmě každý může vyhovovat jinak a proto doporučuji právě konkrétní sirup vyzkoušet právě jak na lačno, tak i po jídle anebo v kombinaci. Ze zkušenosti klientů a mých zkušeností tento sirup je výborný v kombinaci se základním probiem právě na nedýmání, na záněty močových cest, na prevenci i těch močových cest, potom potíže se vzdušníkem, jak jsem říkala, refluxem, dále reguluje záněty v těle, takže pokud se třeba cítíte nachlazený, unavený, tak určitě nezapomeňte zařadit Vitality. Osvědčil se u lidí, kteří mají zase defekty na kůži, jako je akné, ekzémy, bradavičky, dále řešíte třeba paradontózu, dá se i vykloktávat tento sirup, dá se vykloktávat třeba i po chirurgických zákrocích, třeba z otoky, ze zuby, takový ty oral potíže, to je právě hodný sirup na to. Pokud trpíte třeba na otoky končetin, tak mohu vám taky doporučit tento sirup ještě v kombinaci s jedním sirupem, o kterém si budeme povídat. A jak jsem říkala, osvědčil se taky po operacích, po různých těch zákrocích. Dále tento sirup také podporuje funkci cévního systému
A pokud právě řešíte křečové žíly, tak vhodná kombinace je právě Vitality a syrup Flexi, ke kterému se za chvíli dostaneme. Pojďme se dál podívat. Máme tady další syrup a velmi oblíbený syrup. Je to jeden z mých nejoblíbenějších syrupů s Vitality syrupem, jmenuje se Harmonolo Life. A je to prebiotický syrup, doslova je to živo, pokud chcete dobít energii. Je to taková vitaminová antioxidantová bomba, nakopávač energie. To znamená, co obsahuje? Pojďme se na to podívat. Obsahuje antioxidanty, super potraviny jako black goji, neboli kustovnice čínská, dračí pot, dále beta-glukany hlívy ústřičné, a dále čekankovou vlákninu. Pojďme si říct, k čemu slouží právě jednotlivé složky. Black goji má mnoho bílkovin a má silné antioxidační účinky. Určitě ženy kolikrát slyšely v reklamách, že má určitý krém nebo potravina antioxidační účinky. Pokud řešíte i krásu, pleť, pokožku, tak to určitě zbystřete, protože právě black goji k tomu napomáhá. Dále reguluje hormonální nerovnováhu, takže je vhodný právě jak pro ženy, pro muže. Pomáhá snižovat hladinu cholesterolu a pomáhá taky regulovat hormony štítné žlázy. Dračí plod je regulátorem cukru v krvi. Obsahuje velké množství vitamínu C a B, vápníku, hořčíku a železa a má nízký obsah cukru a kalorií. Proto je skvělé pro lidi, kteří se starají o svou postavu a třeba chtějí nějaký to kilo zhubnout. Konzumace dračího ovoce pomáhá předcházet také rozvoji cukrovky typu 2 a ztučnění jater, takže právě i máme spoustu klientů, má diabetes, o které se staráme a určitě v té kombinaci bude lahvička Life a i ta předešlá Vitality. Tak, pak obsahuje beta-glukany hlívy ústřičné, beta-glukany jste taky určitě slyšeli. Jsou to vlastně důležité prvky, kteří napomáhají budování imunity, pomáhají taky v léčbě kardiovaskulární onemocnění, snižují hladinu cholesterolu, opět tady se už pomáhají bojovat s diabetesem typu 2 a beta-glukany také pomáhají při léčbě zánětlivých onemocněních, jako je úcerozní kolitída, Crohnova choroba a mají taky podpůrný vliv na krvetvorbu. Tak, komu bych ještě doporučila tuto lahvičku, tak určitě ženám nebo mužům, kteří řeší hormonální nerovnováhu, lidem, kteří potřebují upravit tlak nebo mají kolísavý tlak nebo vysoký tlak, lidem, kteří chtějí i v důsledku prevence vlastně podporovat kardiovaskulární systém. Dále, pokud potřebujete snížit cholesterol, řešíte chudokrevnost po úrazech, po operacích, po dlouhodobých nemocech, pokud jste unavený, máte období, že vás nic nebaví, potřebujete nakopnout, jedete, když to tak řeknu, na 1000%, tak je to právě syrup, který vám nesmí chybět. Určitě je dobré ho kombinovat právě s tím základním probiotickým fialovým syrupem Probio. A doporučuje se také Live při potížích se štítnou žlázou. Pojďme se podívat na další produkt portfoliu. A tím je oranžová lahvička Flexi. Tento syrup obsahuje v jedné dávce, což je jedna malá odměrka, která je na tom víčku, 5000 mg hydrolizovaného kolagenu. Já bych podotkla, že tělo si kolagen tvoří zhruba do 25. roku a pak je potřeba ho doplňovat právě pomocí třeba stravy nebo doplňků. Obsahuje kromě kolagenu MSM, to znamená, to je zdroj bioaktivní síry, která je dobrá pro klouby a šlachy. Dále chrupavky a pojivové tkáně mají na starosti chondroinin a glukosamin sulfát. A v produktu taky najdete rostlinku z tradiční čínské medicíny. Je to protizánětlivá složka a to je Boswellia serrata. Boswellia serrata pomáhá správnému fungování pohybovému aparátu a také nakopnutí lymfatickému systému. To znamená, že pokud řešíte i lymfu nebo chodíte na lymfatické masáže, doporučuji kombinaci zrovna Flexi a Vitality, pokud teda neužíváte léky na ředění krve. Díky kolagenu také zvyšujeme pružnost cév a pokožky, takže pokud řešíte třeba podporu pokožky, jak kožní defekty, ale třeba elasticitu pokožky, celulitídu nebo ať jsou to i vrásky,
a nebo třeba padající vlasy, tak je to vhodný sirup právě pro vás. Doporučení je také pro lidi, kteří třeba chtějí podpořit své trávení, řeší třeba sluneční alergie. Máme krásné zkušenosti s tímto sirupem období covidu, kdy opravdu jsme dávali vysoké dávky tohoto sirupu a na harmonizaci dýchací cest. Díky právě protizánětlivé složce Boswellia serrata, ta nám byla velmi nápomocná. Vlastně díky tomu se rychleji docházelo k rekonvalescenci právě dýchacích cest. Máme tady hezké zkušenosti, jak jsem říkala, právě i s zlepšením kvality vlasů, spadání vlasů, při hormonální právě nějaký disbalanci bych doporučila sirup Life a Flexi, zase třeba s tím základním sirupem Probio. Dále tento sirup se užívá při kardiovaskulárním chorobám nebo na podporu kardiovaskulárního systému, napomáhá teda činnosti srdce a hladiny cholesterolu v krvi, normální činnosti střevního traktu a také duševního zdraví. Pokud třeba řešíte křečové žíly, tak bych vám tady mohla doporučit právě kombinaci Flexi Vitality Life. Tento sirup se taky osvědčil třeba po operacích na otoky. Já jsem sama byla na operaci zubů v zimě a právě jsem užívala kombinaci Flexi a Colostrum a Vitality. Doporučuji před operací třeba Flexi užívat, konkrétně jsem měla vyndavání osmiček, kdyby to někoho zajímalo, tak jsem užívala už měsíc předem Flexi ve zvýšených dávkách a pak jsem vlastně pokračovala 6 týdnů po operaci ve zvýšených dávkách Flexi a pak jsem ustálila užívání na jednu odměrku, ale kombinovala jsem to ještě třeba se sirupem Colostrum, který je úžasný na regeneraci tkání a my se k němu krásně teď si ho představíme. Takže žlutá lahvička Harmonolog Colostrum. Co obsahuje? Obsahuje kravské kolostrum, které má přes 200 aktivních látek, obsahuje další složky, jako je vitamin K1, K2, D2, D3, dále inaktivované kvasnice, selen, mikrobiálně aktivovanou kurkumu, která čistí, vlastně tak čistí tělo, organismus a dále vlákninu. Tomuto sirupu se taky říká anti-aging, harmonizuje okruh srdce, jater a plic. A máme pěkné zkušenosti třeba u osteoporózy. Jelikož obsahuje vitamin D, a vy víte z období covidu, že vitamin D hrál velmi důležitou roli právě v budování imunity, takže právě bych doporučila určitě lidem s oslabenou imunitou, třeba dětem, kteří se chystají do nástup do školky a máte strach z toho, že budou děti nemocný, takže klidně mu můžete začít dávat už na konci léta základní sirup Probio a právě tento sirup Colostrum. Je teda výborný na dýchací cesty, po operacích, na podporu srdce a také se osvědčil při autoimunitních onemocněních, jako je ulcerozní kolitída, diverkolitída, Crohnova choroba a další. Určitě doporučuji nejen vlastně mladším lidem, ale především i seniorům. A lidem, kteří třeba nechodí na sluníčko nebo mají nedostatek vitamínu D, a to právě od podzimu do jara, většina z nás právě nemá možnost být na sluníčku nebo sedíme třeba v kancelářích i během léta, takže doporučuji, pokud máte oslabenou imunitu. Tak pojďme dál se podívat. Další sirupem je černá lahvička Harmonolo Relax. Tato lahvička je přezdívaná černá perla a obsahuje CBD s konopným olejem, omega-3, který má protizánětlivý efekt, mikrobiálně aktivovaný zázvor a vitamin B6 na prostě fenomenální synergické terapeutické kvalitě. Dále obsahuje rozpustnou kukuřičnou vlákninu. Vláknina je zase podporou pro přátelské bakterie, a které zase čistí střevo od toxínů. Tomuto sirupu se taky říká, že doslova přírodní antidepresivum, protože je úžasný na imunitu, ale zároveň na podporu psychiky. Máme hezké zkušenosti vlastně i u dětí s poruchou třeba pozornosti, jako je ADHD, dále celkově pomáhá řešit psychické potíže nebo je podpůrnou takovou berličkou.
Z vlastní zkušenosti z rodiny máme zrovna 2 členové z naší rodiny užívali v jedno období i na spánek tento sirup. Sama, když mám těžký období nebo nějaký psychický vypětí, šáhnu po relaxu. Jinak se teda osvědčil na autoimunitní onemocnění, protože pomáhá remodelovat sliznici a právě s tím předcházejícím sirupem kolostrum je výborný právě na autoimunitní onemocnění. Osvědčil se také na bolesti hlavy, tam můžete zařadit třeba i live, takže relax a live je třeba vhodný na migrén, na bolesti hlavy, ale třeba i při refluxu máme hezké zkušenosti na trávení a třeba i při defektech pokožky, jako jsou třeba ekzémy a akné. Tak pojďme se podívat dál. Dalším sirupem je Harmonolo Slim, modrá lahvička. Je to sirup na bázi prebiotické vlákniny a komplexu biologicky aktivních molekul určených k redukci tělesné hmotnosti. Tento sirup také zmírňuje chutě na sladké a osvědčil se na reflux. Vypomáhá při hormonálních změnách, například při nemenopauze, jako jsou třeba návaly pocení a při snížení cholesterolu. Obsahuje ženčen, chrom, L-karnitin, glukoman, extrakt chmelu a koenzym Q10 s L-karnitinem vlastně napomáhá spalování tuků. Dalším prebiotickým sirupem je Harmonolo Green, který je doslova nadupaný super potravinama, zelenýma potravinama, jako je chlorela, spirulína, šťáva ze zeleného ječmene a mikrobiálně aktivovaný šťávy z 35 druhů ovoce a zeleniny. Dokonce obsahuje speciálně upravenou mikrovlákninu a také jablečnou a citrusovou vlákninu. Zelené potraviny, jak je známo, jsou zdrojem přírodního chlorofilu a tento sirup nebo látky obsažené v sirupu harmonizují okruh jater, střev a ledvin. Velmi důležitou složkou, jak jsem už říkala, je mikrovláknina a jedná se o zcela nový druh vlákniny, která nezpůsobuje nadýmání a má mnohem širší podpůrný efekt na množení přátelských bakterií ve střevě. Látky jsou teda silným antioxidantem, přispívají očistě a obrany schopnosti těla, alkalizaci organismu, to znamená při překyselení těla. Je to výborný sirup, má příznivý vliv na kardiovaskulární systém a složení přispívá ke zlepšuje proudění krve, snižuje cholesterol, podporuje peristatikus střev, kardiovaskulární systém a imunitu. Jinak tady u nás v sirupu používáme teda chlorelu, která prochází úpravou dezintegrace a jedná se o zásadní úpravu zvyšující biologickou dostupnost pro náš trávicí systém. To znamená, že právě díky této zase technologii nebo té úpravě se střevává maximum účinné látky z chlorely. Tento produkt Harmonolo Green bych doporučila všem, kteří potřebují v rámci prevence doplnit a vyživit to tělo, a slouží jako doplňovač teda výživy krve, energie, potom po operacích, po nějakých zákrocích nebo po dlouhodobých nemocech nebo zdravotních potížích, při chronických onemocněních. Osvědčil se teda při únavě, při hubnutí a je to taková vitaminová bomba na vyživení těla, plná antioxidantů a dodání energie, takže pokud se cítíte unavení, tak doporučuji zařadit. Také ze zkušenosti víme, že odbourává alkohol rychleji z jater, vůbec celkově i pomáhá čistit játra, takže pokud se chcete zaměřit na okruh jater, detoxikaci, překyselení organismu, tak je to právě tento sirup Harmonolo Green. Takže kromě předpřipravených suplementačních sirupů máme také portfolio cílená probiotika zaměřená na podporu jednotlivých orgánů. Pojďme si je představit. Prvním produktem cílených probiotik je Harmonolo Liver. Jedná se o živá probiotika v dóze, v kapslích. Játra jsou, jak je známo, naším největším detoxikačním orgánem v těle. Je to taková detoxikační továrna a proto je důležité udržovat v čistotě, protože střevo a játra spolu komunikují. Veškerá potrava, která dá do střev, prochází i přes játra a proto je důležité je mít v čistotě.
Zde se jedná teda o 4 bakteriální kmeny, živý probiotikum, obsahuje 120 tobolek, které jsou čistě veganské. Ty tobolky najdete, v dóze najdete bílé a zelené tobolky. Bílé tobolky obsahují probiotické kmeny, probiotické kultury, které se rozpouštějí nebo jdou až do toho tenkého střeva, a zelené tobolky, které obsahují určité látky, ke kterým se za chvíli dostaneme, se rozpouštějí přímo v žaludku. A co obsahuje zelená tobolka, nebo jaký je to složení, kromě probiotických kultur? Tak je to extrakt z plodu ostropestře, který podporuje kondici a detox jater. Dále je to vitamin B6, který zase detoxikuje metabolismus, rozkládá hemoglobín a reguluje hladinu tuků v játrech. Dále je to vitamin B12, který pomáhá na nervový systém, pomáhá s krvetvorbou. Dále je to vitamin D, to už jsme se tady zmiňovali, na podporu imunity, podporu svalů, kostí, zubů, srdce. Nově tam máme přidanou houbu reishi, která je výborná na výživu krve, pomáhá třeba s hepatitidou také a má protirakovinový účinek. Nově jsme kromě houby reishi přidali do Harmonolo Liver extrakt z jaterníku podléžky, který se zase používá nebo užívá například při cirhóze jater, to znamená zase podpoře detoxikaci jater a také na dýchací cesty. Takže já určitě doporučuji, zvlášť teď v létě při cestování, tuto dózu, tento produkt mít u sebe. Já mám velmi hezké zkušenosti jak u svých klientů, i u svých přátel v rodině. Máme krásné výsledky u lidí třeba, kteří byli dlouhodobě, měli špatné krevní testy, jaterní testy a třeba pro prodělané žloutence v dětství nebo pro prodělaný mononuklózách nebo po cirhóze jater, a vlastně na základě výsledků od lékařů se ty jaterní testy po 2-3 měsících snížily. Došlo ke snížení. Máme tady hezky i výsledky u diabetes 1, došlo poklesu cholesterolu, je to teda vhodný produkt, jak jsem říkala, i po monoklóze, dále na podporu detoxikace organismu a doporučila bych ho i těm, kteří mají třeba problém s psychikou nebo spánkem. Mám hezké zkušenosti u svých klientů a klientek právě i s redukcí váhy, zhubnutím, pokud vás nějaký to kilo trápí a třeba už užíváte naše sirupy, vyzkoušeli jste nějaké kombinace, tak určitě se zaměřte na podporu jater, takže do té kombinace bych doporučila právě přidat i liver. Je možný dlouhodobý užívání, není omezené užívání, takže můžete užívat podle libosti, ale je doporučeno si dát nějakou aspoň 2-3 měsíční kůru, a při závažnějších potížích, jak jsme tady jmenovali, žloutenky, mononuklózy, špatné jaterní testy, můžete používat dlouhodobě, neomezeně několik měsíců. Já sama užívám v rodině i s mým přítelem a s mou rodinou právě tento produkt, je velmi oblíbený a mohla bych ho třeba doporučit i lidem, kteří třeba mají přes příliš léčiv nebo třeba mají vakcíny v sobě a právě potřebují podpořit ten organismus, nakopnout ho, jsou třeba dlouhodobě unavený. Pojďme se podívat na další náš cílený produkt a tentokrát je to Harmonolo Kidney nebo ledviny. Jsou to cílená živá probiotika v dóze, v tobolkách, cílená na správnou funkci ledvin, močového systému, prostaty. Je to jedinečná kombinace probiotického mixu a dalších účinných složek. Živá probiotika v kapslích, která byla vyvíjena 3 roky v našich laboratořích vědeckým týmem, a na jeho vývoji se právě podílel jeden z členů z naší vědecké rady, pan profesor Vladimír Teplan, který je světově uznávaný nefrolog. Je to odborník v této oblasti. V dóze najdete 2 druhy kapslí, to zase je tam bílá kapsle, která obsahuje probiotické kultury, které se vstřebávají vlastně jdou do toho tenkého střeva, a pak je tam zelená tobolka, která obsahuje extrakt plodu z růže šípkové, extrakt z nati zlatovídlu obecného, dále extrakt z nati vrbovky malokvěté, a tato tobolka se vlastně rozpouští v žaludku. Ještě bych ráda podotkla, že obě ty dózy, jak Harmonolo Liver, Harmonolo Kidney, ty tobolky jsou ošetřeny speciální enterosolventní úpravou, to znamená, že
Díky této úpravě se bakterie se nepoškodí při průchodu žaludečními šťávy a nepoškodí žaludeční šťávy a kyseliny dojdou tam, kam mají. Tak, jinak Harmonolo Kidney pomáhá teda celkové detoxikaci organismu, podpoře správné funkce ledvin, napomáhá normální činnosti trávicího ústrojí, podporuje střevní mikrobiom a normální činnost močových cest. Tady bych se ještě chviličku zastavila. Tento produkt určitě doporučuji užívat i v rámci prevence, protože i u mladých lidí se objevuje oxalát v krvi a moči. Co to je vůbec oxalát? Tento produkt vlastně slouží degradaci oxalátu. Oxalátky jsou látky, které najdeme běžně v potravinách. Kde myslíte, že je můžeme najít? Můžeme je najít zejména v listové zelenině, takže pokud jste milovníci listové zeleniny jako já, tak právě v těchto produktech, v této zelenině, v této potravě přijímáme, dále ořechách, v sýrech. Jsou teda a tyto oxaláty, pokud se vám začnou tvořit, nebo máte jich jakoby přebytek v těle, tak jsou spojovány s tvorbou ledvinových kamenů. A dokonce tyto oxaláty mohou narušovat vstřebávání živin a negativně vlastně ovlivňovat trávení. Takže i vlastně z důvodu prevence je možno užívat Harmonolo Kidney. Dále, co bych doporučila tento produkt, Harmonolo Kidney bych mohla doporučit lidem, kteří trpí na záněty močových cest, otoky nohou, dále mají třeba potíže, mužům třeba potíže s prostatou, dále na podporu ledvin celkově, protože ledviny souvisejí dle tradiční čínské medicíny, například jsou propojeny s dýchacími cestami, mají vliv na kvalitu a růst vlasů, ledviny. Při oslabení ledvin také dochází oslabení sluchu nebo hučení uších. Může dojít až hluchotě, takže pokud znáte někoho ve vašem okolí a má tyto potíže, vzpomeňte si na to, že mu tady můžete doporučit Harmonolo Kidney. Díky unikátnímu složení a vlastně bylinkám, které jsou v těchto bolkách, můžeme doporučit také Harmonolo Kidney například ženám v období menopauzy, dále ledviny také mohou podporovat vlastně otěhotnění, vlastně úpravu cyklu nebo u mužů tvorbu spermí, takže tam je z hlediska tradiční medicíny opravdu ledviny jsou velmi důležitý, stejně jako játra a komunikují právě se střevem a proto naše společnost se vlastně specializuje, cílí na tyto důležité orgány, které vlastně budují vlastně naši imunitu. Tak a pojďme se podívat dál. A jak jsem se zmínila na začátku, máme tady unikátní službu. Jedná se o unikátní službu na evropském trhu a je to výroba individualizovaných probiotik. Tak, výroba individualizovaných probiotik, neboli probiotika na míru. Jedná se o náš takový Mercedes portfolio, je to nejlepší na trhu, co si můžete dovolit a já vám moc přeju, abyste si to jednou mohli vyzkoušet. Máme 2 kůry, máme půlroční kůru, která se jmenuje Harmonolo Smart Probio, která má teda formu elementární, probíhá molekulárně biologickou analýzou, délka analýzy a výroby probiotik na míru u půlroční kůry trvají až 6 týdnů, počet bakteriálních kmenů je až 35, síla probiotik je 30 miliard a délka kůry, jak jsem se zmínila, je na 6 měsíců. Máme tady hezké zkušenosti u probiotik na míru, například u lidí s autoimunitním onemocněním, jako je diverkulitida, ulcerózní kolitída, dále lidé s lupénkou, dále ženy třeba, které mají gynekologické vleklé potíže, jako je endometrióza, vaginóza. Moc doporučuji se zaměřit právě na probiotika na míru. Probiotika na míru jsou také doporučována onkopacientům samozřejmě po schválení jejich ošetřujících lékařů. Druhou možností probiotik na míru je Harmonolo Probiva nebo Probione. Je to roční kůra, je to vlastně náš úplně Mercedes, top produkt. Je to daleko silnější síla probiotik. Tady vidíte, že v tabulce už vidíte 40 miliard probiotik. Je to sofistikovanější analýza. Probíhá sekvenační analýza a délka výroby a analýzy těch probiotik na míru může trvat až 12 týdnů.
Užívá se při výrobě probiotik na míru až 50 bakteriálních kmenů a délka kuru je na 12 měsíců. Probíhá to tak, že se vám vyrobí se vám probiotika na první půl roku. Po 4 měsících se vám zašle nový testovací vzorek, vy si odeberete vzoreček, pošlete do laboratoře a na další půl rok se vám vlastně vyrobí čerstvá probiotika. Takže máte zase předpřipravenou kůru na úplně novou dle aktuálního stavu střevního mikrobiomu. Tak a teď se dostáváme otázce. Já vás, přátelé, poprosím, položte si otázku, jestli máte dostatečně pestrou stravu, jestli užíváte dostatečné množství vlákniny, jestli máte pestrou stravu, dostatek ovoce, dostatek zeleniny, jestli na vás nepůsobí znečištění prostředí, léčiva a podobně, protože v dnešní době, ať se zdá, že třeba můžeme jíst zdravě, tak mnoho potravin je vlastně nelokálních nebo nemáme zralé ovoce, zelenina putuje vlastně napříč Evropou a kolikrát vlastně jíme nezralé potraviny nebo s přídavnýma látkama, užíváme léčiva, antibiotika, antikoncepci nebo působí na nás stres. A právě proto je potřeba někdy tomu tělu pomoci, nejen právě tou pestrou zdravou, ale je potřeba sáhnout i po doplňcích stravy. A jenom na vás, jestli to využijete, já jsem vám teď představila portfolio a pokud vás to zaujalo, tak doporučuji určitě vyzkoušet a tímto obrázkem nám tady končí právě produktová část, takže pokud jste si přišli ozdravit tělo, jak v důsledku prevence nebo vás trápí nějaký zdravotní potíže, tak určitě se obraťte na toho, kdo vás na tuto prezentaci pozval, produktová část končí a my se přesuneme na marketingovou část, na poslední část prezentace. Tak, Harmonolo platí za doporučení. Harmonolo jde cestou referenčního marketingu. Co to znamená? Pojďme si říct. Pokud se vám líbí naše produkty, tak je můžete samozřejmě vyzkoušet a pokud budete s produkty spokojeni, tak můžete doporučit někomu dalšímu, například kolegyni nebo přátelům a firma vás za to odmění. Ano, Harmonolo funguje na základě osobního doporučení a tomu se říká referenční marketing. Pojďme se podívat na marketingový plán a jak se zapojit. Pokud jste s produkty spokojeni, tak můžete se zapojit do marketingového plánu buď jako uživatel nebo obchodní partner. Já bych ráda podotkla na začátek, že v Harmonolu máme tady unikátní odměňovací systém, neboli hybridní odměňovací systém, který se skládá z podílovky neboli unilevel a z bináru. Podílovka to jsou takový ty rychlé peníze. Pokud pod vámi někdo nakoupí, tak až do 3. generace máte každý týden výplatu a binár je forma budoucího příjmu, pasivního příjmu. Pokud už budujete nějaký tým, tak máte tady možnost vlastně si ještě budovat binár, další odměna navíc. Pokud vás zajímá více o odměňovacím systému, prosím, obraťte se na toho, kdo vás na prezentaci pozval. On vám rád vysvětlí odměňovací systém a pošle video, kde se třeba můžete dozvědět více o bináru. Takže pojďme se podívat, jaké máme možnosti a jak se můžete zapojit. Takže v našem produkty můžete vyzkoušet po takových balících a jsou to 4 druhy. Tak, první balíček se jmenuje Start, v hodnotě 60 PV bodů. A pokud vy někomu doporučíte, například vaší sousedce, tak právě máte za doporučení tohoto balíčku máte provizi 20%. Dále máte 20% za extra bonus za první nákup. Pokud si pořídíte balíček číslo 2, jmenuje se Popular v hodnotě 120 PV bodů, tak do něho si můžete dát nejen vlastně lahvičky, sirupy, ale i třeba mikrobiom test. A je to teda balíček 6+2. Já jsem se možná nezapomněla zmínit u toho prvního balíčku Start. To byl balíček 3+1, to znamená 3 lahvičky plus 1 lahvička zdarma. A teď tady u toho balíčku číslo 2 Popular je to teda 6 lahviček plus 2 lahvičky zdarma, nebo si do toho balíčku můžete dát třeba mikrobiom test v kombinaci s lahvičkama, sirupama. Je to vlastně na vás, jak si poskladáte balíčky. A pokud si ho teda pořídíte,
tak se vám otvírá provize i z druhé generace. To znamená, že nejen vlastně dostáváte provizi od té paní sousedky, ale paní sousedka například řekne Marušce a máte vlastně provizi i z Marušky. Jestliže si pořídíte balíček v hodnotě 240 PV bodů, jmenuje se VIP balíček, tak tento balíček se skládá z 12 lahviček plus 4 produkty zdarma, 12 plus 4. Můžete si ho nakombinovat zase, buď tam vložíte lahvičky, nebo kombinace syrupů, lahviček s mikrobiom testem. Můžete do tohoto balíčku vložit i probiotika na míru Smart Probio, půlroční kůru. A na základě koupě tady toho balíčku VIP za 240 PV bodů se vám otvírá navíc provize až do 3. generace, 3. linie. To znamená, že Maruška řekne svýmu manželovi a vy máte i z manžela vlastně provizi 10% z bodové hodnoty. Dále, pokud vás to zajímá jako obchodní příležitost, tak tady máme obchodní balíček, kterýmu se říká Supreme v hodnotě 480 PV bodů a ten nám navíc odemyká provize z bináru do neomezené neboli nekonečné hloubky. Takže pokud to myslíte vážně, jak chcete vlastně s námi spolupracovat, tak já vám doporučuji pořízení tady toho balíčku. A do obchodního balíčku si můžete, nebo i do toho VIP balíčku, do toho 3. balíčku si můžete například vložit i kurz MLM, to znamená vlastně vzdělávací metodiku, která je zpracovaná obchodním ředitelem Michalem Karmazínem. Můžete si do něj dát lahvičky syrupů, buď samostatně, nebo v kombinaci s mikrobiom testem, anebo zase si tam dá probiotika na míru, jak půlroční kůru nebo roční kůru. Složení balíčku je čistě na vás. Koupí balíčku Supreme vás automaticky systém povyšuje na pozici stříbrného manažera. Pro obchodníky tu máme další bonusy a vezmeme to už rychle. Je to matching bonus a to je zase odměna. Pokud už máte nějaký tým a pracujete s vaším týmem, tak je to vlastně odměna za to, že pomáháte týmu do hloubky. A pokud teda vaši obchodní partneři ve vaší síti mají už puštěný binár, tak vy za to dostáváte odměnu až do 10. generace. Dále tady máme cash bonus po dosažení určitých pozicí. Vyplácí se o pozice platinový manažer v hodnotě 500 eur až 250 000 eur. Pak tady máme car bonus, který osobně využívám a nechala jsem si obrandovat vlastně automobil logem společnosti a Harmonolo vám vyplácí dle vašeho obratu vlastně každý měsíc příspěvek car bonus v hodnotě 50 až 600 eur. Pokud teda máte bílé auto do stáří 5 let, tak vozíte vlastně reklamu na vlastním autě, jsou to takový zlatá motýlí křídla a vy dostáváte vlastně bonus na provoz vašeho auta. A třešničku na dortu je tady Harmonolo Business Trip, Harmonolo Holiday. Za vaši práci a práci vašeho celého týmu můžete získat i odměnu vlastně v podobě dovolené. Je to dovolená all inclusive, kterou vám plně hradí včetně letenek a pobytu společnost. Můžete tady získat i více poukazů pro celou vaši rodinu, takže pokud rádi cestujete, tak s námi můžete i cestovat. Na dalším slajdu vidíte právě polepy, jak jsem se zmínila, že můžete čerpat car bonus. A tady už je obrázek z historicky první dovolené z Mexika 2021. Ještě jednou zopakuju, že Harmonolo vzniklo v prosinci 2019 a toto je první dovolená. Další dovolená 2022 byla do Dominikánské republice, který jsem se už zúčastnila. Následní rok 2023 jsme byli na Mauritius, to bylo úžasné místo, moc se mi tam líbilo, takový ráj na zemi a mám na to ráda vzpomínám. Na dovolených můžete se potkat i s managementem firmy a s obchodními partnery a vyměňovat si zkušenosti a panuje tam vždycky výborná nálada, moc si to užíváme. A i letos nás čeká dovolená v září 2024. Já se moc těším a tentokrát to budou Kanárské ostrovy, 5hvězdičkový exkluzivní hotel all inclusive, takže já se moc těším zase, kam se podíváme a na nové zážitky.
Takže po celý rok vy můžete sbírat body a pokud vás zajímá, jak vlastně tuto dovolenou získat, tak se určitě obraťte na toho člověka, který vás pozval na tuto prezentaci, aby vám řekl podrobnější informace. A my se pomalu blížíme ke konci prezentaci a teď si tady shrneme, proč Harmonello. Tak Harmonello, jelikož jsme ještě stále startup, protože do 5 let společnosti jsou startup, tak jsme dokázali dosáhnout historického obratu během prvních 4 let, a to je 1 miliarda. A za tak krátký čas jsme získali spoustu ocenění. Pojďme se na ně podívat. Harmonello je držitel ocenění za nejlepší probiotika na veletrhu EcoStyl v Polsku, dále je držitelem zlaté medaile za nejlepší produkty na Mezinárodním kongresu zdraví v Rumunsku, je držitelem ocenění top probiotika v Evropě na Biotechnologickém kongresu v Praze a má vlastní výrobu potravinových doplňků špičkové kvality s možností exkurze. Já bych ještě podotkla, že firma si nechává kromě své laboratoře samozřejmě ještě testovat kvalitu produktů z každé šarže, z každé výroby v nezávislé laboratoři. A ve vlastních v laboratořích vlastně vyvíjíme a vyrábíme individualizované probiotika, kde máme možnost teda i exkurze, je to taková určitá odměna, že se můžeme podívat i do laboratoří a poznat se s vědeckým zázemím. Tak a za námi stojí stovky tisíc ozdravených mikrobiomů, nejen v EU, a koupí libovolného produktu přispíváte také do naší nadace Harmonello Hope. Tak přátelé, my se blížíme úplně na závěr prezentace. Já bych vás ještě chtěla pozvat na naší velkou událost, která se koná 2krát ročně v Brně a teď právě 12. října 2024 se bude konat v Brně Harmonello Academy, kde nás čekají novinky a inovace v našem portfoliu. Dále nás čekají odborné přednášky našich vědců z vědecké rady. Můžete je tam potkat osobně právě 2krát ročně na těchto akademiích. Můžete se setkat také s vedením firmy, s majiteli a s lidmi s celým zázemím, který stojí za vývojem a výzkumem. Máte možnost poslouchat odborné přednášky a dozvědět se spoustu inspirace, motivace i od lídrů firmy. A já se určitě budu těšit a budu přítomna. Já bych řekla na závěr, že firma je tady stále na začátku a že pokud vám dává smysl, co jsme tady právě jsem přednášela a líbí se vám vlastně filozofie firmy, tak můžete se přidat k nám a můžete si vlastně podnikat s námi nebo přivydělat při svém zaměstnání. Není tady potřeba žádných vysokých školy, s náma spolupracují lidé z různých profesí, nemusíte být lékaři a doktoři, můžete být maminka na mateřský nebo prostě senior důchodu. Opravdu lidé spolupracují napříč profesmi, jako jsou třeba lidé z oblasti služeb, maséři, lidé z kosmetiky, kadeřníci, terapeuti. A vy se můžete vzdělávat na základě našeho vzdělávacího kurzu, takže máme vzdělávací metodiku. Takže u nás opravdu je možnost spolupracovat, anebo si teda, pokud vám nezaujala spolupráce, tak si určitě doporučuji vyzkoušet naše produkty, protože si, přátelé, myslím a doufám, že se mnou budete souhlasit, že zdraví máme jenom jedno a vždy je lepší problémům předcházet, než je následně řešit. Takže nezbývá mi nic jiného, než se s váma rozloučit. Já vám moc děkuji za pozornost a za trpělivost. Některými z vás se uvidím na Říjnové akademii v Brně. Těším se na shledání teda buď osobně nebo online a já se s váma loučím z Prahy. Mějte se hezký večer, nashledanou.